Ahoj Karolínko, já tady mám slečnu nějakou. Já tady nemám moc holky, tak tě zdravím. Do you have Instagram? I don't have Instagram, sorry. Sorry guys. Hello, hey guys, ahoj. Chudák malý všechno mu sní. Nesní. On to nejí. A kupu toho hodně, on to pak už nechce, toho přejedený, tak to papám já. Hey guys, good night. Otázky na tělo, jo? Nevím, jestli jsem víc odpovídá na otázky na tělo, tak můžete zkusit něco klidně. Já jsem myslela spíš jako zase nějaký ty, nějaký kvízičky, že bychom si dali. Kde bereš tolik té pozitivní energie? To je v té přesné dávce, že bych ji začal taky cuckat. Ale můžeš to zkusit určitě. Já ani nevím prostě. Nevím. Hey guys. Bonjour. Děkuju. Hello. Model Victoria, no. Thank you. Děkuju za TikTok. Děkuju za zmrzlinku. Thank you. Where are you from? I'm from Czech Republic. Ahoj Míšu, prosím tě, ještě to dneska nepadlo, právě že teďka jsem to řekla po druhý. Zrovna jako dneska jsem to fakt ještě moc krát neřekla. Hello, hey guys. Odkud si bydlím za Prahou? Dobrý večer. Lepas je, to je hrvatsky, ne? Lepas. Už jsem to spapala. Už to nic nemám. Thank you. Kristiane, děkuju. Dobrý večer. To nebylo, že jsem slepá. tak tohle to ne, německy. A jo, já umím německy i Heisa Nikol, to je celý asi. That's all. Děkuju. Vítě, děkuju. To byla večeře. Hele, to bylo jako taková svačinka. To bylo po večeři, protože já jim do 8 a pak už nemám moc hlad, ale jak jsem tady dlouho, tak už jako trošku mám občas chvíleno. Takže jsem si říkala, že si dám jako svačinku, takový desert spíš. Ahoj Střelče. Děkuju. Are you tall? Ne, já jsem spíš small. Další otázka, jaké se znamení? Já jsem váha. Have a nice evening, my dear, and my baby's sweet dreams. Thank you. Lava lama, dobrou noc. Your accent is so amazing. No, I'm not good in English, but thank you. Thank you so much. I'm afraid of speaking. A kolik váží váha? Tyjo, já nevím, co se můžeš ptát, že kolik váží. Není to neslušný trošku. nevážím moc. Nemyslím si, že vážím hodně, vážím docela málo. Takže tak. Victoria's Secret wants you. No, I'm not sure.
Můžu vidět tvoje nohy. Pavko, co byl vtip? Já nevím, jestli jsi něco psal. Jo, kolik váží váha, to psal ty vlastně, já jsem se nevšimla. Hey, hi guys. sorry guys, I don't have Instagram. Ještě jo. A mám to nějaký flekatý, ale dělají vám to čet, tak já nevím vůbec, proč to tak špiní, jako. Já to mám vždycky hrozný fleky na tom hrnku, já to vůbec nechápu. Třetí otázka teď, budu přísnej. Sama nebo s někým? Karle, tak teď já budu asi krutá. Sedni si. Jsem s někým, mám přítele. Nevím, na co se ptáš, že se ptáš na tohle, ale bohužel. Jo, asi jo, pol klase. Jo, to já to jen tak necrcám, neboj, na sucho. Dodržuju pitný režim. Ještě, že mám vás, abyste na to dohlížel. Thank you, beautiful dreams. No, nazdar, péro z gauče. Lékárna. Čauky, taky tě zdravím. Hello guys. Hey guys. Málo se spadlo z postele. Dneska tady nemáme žádného kvízáka, kdo by nám tady házal kvíze nějaký. Ahoj Johnny Walker. Walker. Zdravíčko. Coffee or tea? I like both. Nevím, co mám radši. I'm not sure which one I prefer. Are you a dancer or model job? No. I work as nurse. Ahoj, hezky.